Vítejte u dnešního speciálního levýho streamu. Speciálně levej bude kvůli tomu, že dneska mi nepůjdou trefovat spele, jak už jsem dával na storyčko, jak máte v nadpisu. Tak já po 3 letech, tuším, 3 nebo 4 roky, přišel čas změnit myšku. A jako on to není velký rozdíl, jo, na první pohled. Jenom abyste pochopili. A tohle je Ace Harpe, kterou jsem měl předtím. A tohle je Ace Keris 2. Takže on jako gripem, je to jiný. Tahle myš je menší, ta nová, vodost. Máš jinak položenou ruku, já se na to furt nemůžu zvyknout. Nevím, jestli je to tím, že tady mám dost dvomačkanou. Dejme tomu, že zmáčknout tady tlačítko bylo lehčí než tady, ale to si možná ještě jako sedne, že vlastně, víš, jak je ta myš, asi pravděpodobně tím, že je nová, nebo tam má jiný spínač, já nevím, jak to přesně funguje. Ale hlavně ta myš váží 40 gramů nebo kolik. Tahle jako je trošku těžší. Jako ta Ace, když vyšla, ta Harpe, tak byla nejlehčí myš na trhu a proto se mi líbila. A tahle je ještě lehčí. Takže prostě s ní můžeš takhle mávat, vole, vůbec si necítíš v ruce. Něco, co mi bufflo ještě, dotka efekty už tam nemáme, co? Cokoliv. A botečky. Plán máme. Asi už vím, jak to chci stavět. Asi už vím. Mně napadlo, že tam můžu koupit takovej ten pushující item na ten Hollow Radiance. Rezistenční item do, že jo, triple AP v podstatě do napuš linky, z toho dostanu adaptivní sílu do Jack of All Trades, protože mě napadají další burn itemy, které by scalovaly, kromě Muramany, která podle mě by teda měla pracovat v uvozovkách ty Doge taky. Takže dáme Doge, double burn item, teoreticky Riftmaker je taky maska, ne? Jako to taky buffuje, to má taky ten efekt masky na procentuální damage. A je otázka, jestli ti dojovové dávají magic damage nebo AD damage sami o sobě. Když stakovat masky, tak jde do Warmogu po Riftmakeru. To úplně podle mě nebude ta cesta. Já myslím, že Rush je buď Muramana, anebo Rush je Hollow Radiance na Wavequeer. A je to teda Black Torchka a maska. Maska asi první. Uvidíme, jaký budou mít problémy na lince s Wavequeerem po vymaxování Qčka. Pokud to bude nějaký tragický, tak to budu muset upgradenout, ale... Vlastně, když budu stavět AD items, tak podle mě budu v pohodě. Akorát jsem měl vzít možná Longsword začátek nebo Doran's Blade začátek rovnou. Možná nějaký staty. A tak máme TP, že jo, nehraju Ignite, tak to snad rozdejcháme. Pojďme, pěstičku kucí a jdeme na to a žádný FF, prosím. Jo, oni skáčou takhle rovnou. Takže ty ani nemusíš trefovat double Q. Já jsem pochytal nějaký skillshoty dost zbytečně teda. Počkáme, až něco použije. Z té nevím, jaký spely jsou jaký, ale... Okay. To asi úplně nevyhráváme, boys. Nebo? On nemá manu, on nemá manu, on nemá manu. Můžeme dál asi. Že pomalinku, pomalinku, ale můžeme. Fuck! Já myslím, že stojím dost daleko, jsem měl flashnout, já jsem hloupej, sorry, moje chyba. Nevadí, nebudu stavět defenzivní, to mi pojedu normálně, dám si TP zpátky. Já vám nechci taxovat tu botlane. Já to raději prostě jakhle. Naportím, i když tady ztratím, ale to se nedá nic dělat. Nice, good job. Má podle mě teleport, takže já musím rychle zpátky. A sprintujem. A je flash stapka. Tomu domana nakonec se nestakuje tak pomalu, jak jsem si myslel, ale potom budu mít hrozný propad v síle, jakmile koupím tu masku samozřejmě. A já pojedu prvně, ty vole, asi tu masku, přestože... Vás teda volit nebudu. Okay, nice. Šlo, dobrý trade, tady to můžeme freeznout a bude mít účko, kdyby to chtěl zkusit znova. Tak nepoužívá takový ten bombard ze stropu. Heh! Musel jsem ho skill checknout, ale je to frajer, má to zmáklý. Lol. Jeden basic, pojď! Nice! A basic! Bomba. Good job, boys. Dobrý, já nebudu nic kupovat. Máme drahý build, šetříme. Možná jsem mohl začít akorát tím, jak se to jmenuje. Taková ta hudlovinka, vole, jak farmíš prachy. Nepoužívá vůbec ten ofenzivní spell. Okay. Už cooldowny nemám, ale tady máte kill.
Nice, good job. A kdyby já strejda. Got him, buddy. Běžím. Víš, že jste král. A on o mě ví, jo. Vás teda volit nebudu. Lol, on to posral, dobré. Tak, Muramanu máme, teda dostavenou dřív, než jsme ji nastakovali, to nevadí a jedem tu masku. Zkoušíme, co to udělá a pak, když to bude fungovat, tak jdeme Blackfire torčku. Maska mi dá HP, Blackfire torčka mi dá aspoň nějakou manu, která mi scaluje do AD, ale bude to samozřejmě ta value hrozně nízká matematika. Víš, že jste... Yeah! Dobrý, jsi to zabil víceméně sám, nevermind. Ale no tak! Dobrý, už jsem se lehl. Au, ne, já nedotikám. Ne. Dobrý. Ezl, portím zpátky. Já můžu teoreticky už jít hrát bot, jestli chcete. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. To bude sranda ten build. Se budou odesílat kitkatky, Voxidík, už je to v procesu. Yeah! Tak se ho čísni. Cink. Mám totiž od Freeze mě přesměroval k tobě. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Jo, my to posíláme i za Freeze, prosím. Protože Alda. No flame, of course. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Čest práci soudruhu. Ah! Nepodožoval jsem. Engetone, díky moc za 4 měsíce. Pane Pope, to by děkuju za Prime. Co se dneska děje, ty vole, jsem nějaký populární. Golden Capatrain level 3. Moc vám děkuji, bratři, vážím si to. Teď máme dvojitemový power spike. Tak uvidíme, co to udělá. Leandrina na Fury, did I miss something? A to, že mám Muramanu, ti nepřijde divný? Nepřijde mi, že by to dělalo víc než klasický build. Teď jsem ještě s tím buildem nefightil. Yeah, ale asi to nebude dělat víc. Mo! Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Vicky, děkuju moc. Je to jiný, no. Je to trochu jiný, ale ten pouk je srandovní teda při nejmenším. To každopádně. Počkej, zkusíme nějakou rotaci do midu a udělat tam nějakou srandu. To Huawei seberu. Tak neseberu. Raději flashnu a dám si tady nějakou pomazánku. Nech mě! Ne! Nevadí. Tak, pojďme do té torčky, no. Magické poškození, tohle bude dávat taky magické poškození, to můžou být teoreticky klidně jako penetrační boty potom. Uvidíme, co udělá ta torčka a uvidíme potom, jestli tam dokážeme dostat ještě nějaký scaling z něčeho a bojím se, že ne, že to je over. Maximálně Horizon Focus, že jo, tradičně na takový ty, vole, boom efekty, ale co je to za zavaření buildu? Hele, Brick si mi řekl, že psy se počítají teďka po těch dvou pečích, jak to změnili, jako spell. To znamená, že by to teoreticky mělo procovat věci, které prostě procují spely, že jo. Což asi teda eventuálně funguje, protože jsme viděli tu masku. Nějaký item, který procuje damage na spelech. Kromě teda toho, že když postavím Shadow Flame, tak evidentně budou krytovat ti malí potvoráci, ti doužové.
Ojoj. Ne! Babac! Ty jako... Třeba to sype, ne? Že ne, no? Počkej, počkej, zkusím. Já jsem splitnul damage! Aaaaaah! Není potom dobrý i rely? No jako teoreticky budeš mít slow, otázka je, jestli potřebuješ slow a k čemu ti bude přesně, ale... Jako přemýšlíš nad tím správně, vlastně se dostáváme do té fáze, kdy eventuálně je to spíš sranda a dovedeš si představit, že hraješ náfery jako nějakýho bruisera nebo něco takového a koupíš masku, aby si měl damage do tanku, zatím ta dala jako 11 damage, což jako je 20. minuta a postavil jsem to jako druhý item. Dalo to víc než Muramana, to je pravda. A Muramanu jsem postavil první, takže jako víš jak. Jako, a je to samozřejmě levný kill tohle, protože týpek má 1-11, ale nevím, že tam nějaký každopádně je. A když zapneš ultimátku, jako zřejmě ani není úplně málo teda. Okay. Sorry, já jsem čekal na cooldowni a bez toho se nehnu. Kayla vyhrála quest, ne tam quest mezi Kayla a Alfonsem. Abych měl koupit spíš nějaký lethal item jako král? Další asi, ale zkusíme ještě ten Shadowflame. Zase jsem zapomněl zrušit, no co se dá dělat? Ještě Shadowflame a uvidíme, běžím tam, brácho. Můžeme barona, dokanci, díky moc. Jo, Shujin, máš pravdu, brácho. Shujin buffuje damage na spolek, co ještě buffuje damage na spolek? Porťa. To asi exitem tohle. Alternátor buffuje damage na spelech. Jo, to je pravda, ale to je jenom malý item. Čekaj, já tam běžím jako, ale... Popě je full tank, co? Kurá guavej. Okej, já zkusím chasenout tu bot lane. Ty vole, co já jedem, chlapci, koukám. Podle mě, jakmile mě chytná na té relajce, tak já ji taky neuteču. Tady mám ultimátku, ale můžu to zkusit, no. Abych ji potřeba prostě pouknout a... A přežít to, no, což to face všechno, když tak vole prostě zhebnu, no. A nebo flashnu pryč. Mám flash, jsem v pohodě. Dobrý jat. A to zkusím pushnout deep, aby nestihla prostě doběhnout k tomu baronovi. Tak to mě chytlo hodně na krajíčku teda. Já to viděl. Co? To byl nějaký fake jenom, ne? Kde je? Teď někdo šel do keře, vole, co to mělo být? Že přidávají AD damage, takže Shadowflame pasivka je useless. Jo, ale ty dotky ne. Ty dotky dávají normálně magic damage, i když přidávají AD damage. Takže to chci zkusit, jestli to bude game changer nebo ne. Okay, dáme Shadowflame. A rozestavíme ten Shujin, který teda se měl stavit podle mě daleko dřív. Staví se z toho Shujin, ne? Yes, tohle je dobré. Už tak mám TP. Hele, ten štít mi jaký neskejluje s AP. Ne, no. To je hrozně na hovno ty AP staty úplně první. A to zkusím volknout na tu botlane. Jestli ta Kayle bude grupovat s týmem, tak zkusím být na splitu já, protože mám teleport. Ať si Matrox si můžeš být grupnutý. Jestli tam bude Cassiope, já ji podle mě zabiju. Pozor na trmit. Já tam nechci úplně portit teďka. Zkuste nefajtit. Podle mě nevyhráváme totiž teamfighty do TKL teďka. Máte jak stopnout waveu? Nemáte, co? Jo, já nemám teleport. Věděli jste, že nemám teleport? To je zajímavý, že?
Tak to mám asi smůlu. Tak to jsme asi prohráli. Proč jsem si myslel, že mám teleport? Didis. Inhib za Nexus. Yes, ale je náš a nikdo nám ho neveme. Jako moc fan do popy, Kale's Relight zábavný není, jo. Hele, Black Touročka úplně useless, Shujin tam měl přijít dřív a Muramana dobrá, Muramana a Leandry dali spoustu damage, to bylo v pohodě. Blacky, děkuju moc za 43 měsíců, zkrát díky. A hele, náš Rostův nedává damage do toho, do spellů, že jo, to je ten problém. Jako ta Black Touročka může být dobrá jenom v tom, že ti třeba víckrát, nevím jestli se refreshuje vzájemně s tou Leandry, ale pokud jo, tak to může být jako docela nepříjemný.